tak. Jenom v podřepu, kluci, jo? Nemusíme chodit do dřepu, pod dřep jenom. Ano, ano. Hokejovej. Zpátky. Už jsem, jo? A zaber, zaber, zaber. Hop. A zaber, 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 zaber. Hej, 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 hej. Druhou nohou vůbec Cíšo, nech jí tam ležet, tak? Hop. Pojď. Kluci, levá noha vzad. Klidně si pomožte rukama, ale zadek pouštějte co nejníž, jo? Tak. Ruce švihaj ze zadu dopředu, přesně tak, 10, jo? Fíšo, jdeme. Hop. To je poslední cvik ještě, jo? Půjdeme. Kolik tam jsou ty kluci, nevíš? Co? Kolik tam jsou, jak tam jsou dlouho? No, tak ono to vyjde těch 20, jo. A to samý vzad a konec, jo, to je trochu dál.